V tomto týdnu jsme si pro vás připravili nový pořad, nazvaný Regionální reality, ve kterém vás budeme postupně seznamovat s nemovitostmi v našem okolí, které jsou na prodej. Seznámíte se zde i s realitními kancelářemi, které působí v našem regionu a které vám budou se snažit poskytnout mnoho užitečných rad, jak si počínat při nákupu či prodeji nemovitostí.